teď právě při druhém průletu nad drahou pardubického letiště. Tak a máme tady kasu už nad námi. Je tady tak, výsadek. Přátelé, vychutnáme si krásnou hudbu. Seskoky 17 parašutistů, kteří dosednou za malou chvíli na letištní plochu pardubického letiště. Jak už jsem říkala, seskakují z výšky 300 metrů. A za chvilku jim budeme moci zatleskat za jejich skvělé seskoky, které ozdobily zahájení letošního 32. ročníku aviatické pouti. Pokud máme. Tady máme kasu. Krásné zaprzdění za pomoci reverzního tahu vrtulí. Úřadu pro civilní letectví je od roku 2018 a kromě toho, že sám je velmi aktivním pilotem, tak je rovněž velice nadšeným. Tak, máme tady start kasy. Takže kasa odlétá na svou domovskou základnu, která je na letišti Praha.